No, kde jste byli? A jak jsem zvedla, tak mi padly nohy, ona na mě spadla, já jsem se jistě hlavou mrdla do zdi, nebo ty jsem takový dělala. Pak ona hodila toho na dráchu. No a ona co? Tak to. Ona jak jsem běžela, tak si vzala lavicu. Třetí budouče. A jí potekala si nohy a ona byla jak stuleněva. Se mnou spleskla. Ale dobře dýchat, no tady. A to kvůli tomu se... Ty vole, ale to bys musela fakt vidět, ty vole, to bude. Takový záchvat smíchu kvůli tomu. Ale fakt, kdybys to viděla, vole. Kdybych co? Kdybys to viděla, tak umřeš. Jo? Nechceš mi to povykládat znovu? Nepovídej. Ne, sorry, já jak jsem tě natáčela, tak jsem to moc nevnímala, takže znovu. To pak pustíš, ne, vole. Ty už se jak vtipy, takže mi to přijde, prostě běžela. Vidíš, to není co. Hodila lavicu a jako to bylo, prostě fakt hodila, tak kozinu, naletěla jak tuleň. Jak co? Tuleň! Dobrý, vole. Tak pověď čárky, jak si hrála s cigánkou a ještě k tomu tlustou. Jo.